Tady žije v Čechách 10,5 milionů, z toho může být dospělých třeba 7 a z těch 7 milionů, 1,5 milionu lidí se o někoho stará. To je tak ohromný číslo, že já prostě chci tady odsaď poprosit kohokoliv ze sousedů, známých, příbuzných toho, kdo pečuje, aby jim to co nejvíc usnadňovali, aby jim pomáhali, aby jim třeba řekli, byť jenom běž se na chviličku projít, já ho pohlídám, běž si nakoupit, běž do kina. To jsou lidi, kteří obětují svůj dospělý život tomu, aby se starali o někoho jiného a vlastně ve svém životě nebudou mít čas už vůbec na nic. Krom toho nemají ani tu jistotu, že v okamžiku, kdy budou v důchodovém věku, takže o ně bude postaráno, jak by si zasloužili. Ano. Jo? Protože ten stát prostě na ně tak úplně nepamatuje. Musíme se o to zajímat a musíme vyvinout tlak na politiky a na legislativce. Když se o tom mluví, tak najednou se zvedne většinou velká vlna podpory, solidarity, protože lidi dokážou, jako, když se jim ten problém předloží a oni vidí, že je reálný, tak se dokážou trošku zepnout a něco tomu věnovat, ať už úsilí nebo peníze. Ale to máš pravdu, že tehle těch problémů je opravdu celá řada. A jak se ukazuje, tak jen tak nezmizí, protože i když se teď zdá, že ta zdravotní krize bude pokud možno za námi, aspoň v té první fázi, ale to, o čem se teď nemluví tolik jako o té zdravotní krizi, je to, kolik lidí se dostává do krize sociální. Ano. Bude povinností naší pomáhat těm, kteří na tom nejsou dobře a budeme muset nějakým způsobem prostě vytvářet fondy a tam dávat ty peníze. No to je o tom, že civilizovaná kulturní společnost by měla být schopná postarat se o svoje slabí. Vláda se bude starat o to, co se starat má, to znamená ty strategické věci. A to, co může dělat občanská společnost, všechny ty neziskové organizace, nestátní, tak to budou dělat a budou to považovat za naprosto normální, přirozený. Češi pomáhají často, když jsou sociálně jako silní, když jsou v pohodě. A pojďme se naučit pomáhat si, i když na tom nejsme úplně dobře. Jak se říká, že ten řetěz je tak silný jako ten nejslabší článek, tak pojďme posilovat ty nejslabší články a ten řetěz naší země bude mocnější, silnější a soudržnější.